Máme tady pondělí, mně se podařilo sestříhat vlog z minulého týdne, i když to teda bylo docela náročný a doufám, že tenhle vlog bude mnohem lepší a promakanější. Teď si kontroluju, že i nahrávám. Já jsem teď tady u nás doma v posteli připravená na online výuku, která si myslím, že úplně nebude probíhat hladce, protože nám dneska, nebo už asi poslední 4 dny, strašně blbne internet. Takže uvidíme, jak to bude fungovat, nicméně nejsem dole, protože tam je bublina a ta by ze mě měla určitě hroznou srandu a hrozně by mě rozptylovala, takže já mám dneska online výuku z postele. A zároveň koukám, jak se nahrává vlog z minulého týdne, což jsem myslela, že už bude dávno nahraný, ale je to zase nějak problematický. Takže tak, po online výuce jedu do školy, protože se tam musím něco vyzvednout. A pak jdeme s bubliňákama na nějaký krátký výlet do lesa. A chtěla bych říct, že výlety u nás do lesa rovná se i monitoring vlků. Takže je to vlastně i práce. Tak máme zastávku v Abrtamech u Zachardy po dlouhý době a Hanka z bubliny tam šla koupit maso na řízky. Dneska budou řízky s bramborovým salátem. A úplně jsem vám něco zapomněla ukázat, co jsem dostala od Kuby. Kovaný přívěšek s lesem od norského kováře. A Kuba vám taky ukáže jeden. Petra Navnaděl. Tady si pořídíme výheň. A ty tak toto, víš, a Kuba si pořídil stělovat a mohli bychom tady kovat. Dobře, já kovadám pro práci, ale tady prostě ani mi do toho furt kecej. Ach jo, to zase bude vlog. Tak, teď hurá do školy pro nějaký věci. To je po 2 týdnech nebo po jak dlouhý době, 3 možná. Stojí sešit se známkama, ještě jsem si vzala nějaký knížky na čerpání inspirace. Máme to teď hurá. Teď hurá k Martince načerpat vánoční zimní atmosféru. To má krásný Martinka tady. Krátký kolečko z Blatný přes Blatenský příkop na Blatenský vrch a teď jdeme před Tlačí a zpátky. Je to takový hezká vycházka pro všechny, takže doporučuju. A to je asi všechno, co bych vám teď k tomu řekla, protože tady jdou kolem mě ostatní a já fakt nechci mluvit do kamery.
Štěpánku. Tak teď jsem z toho celá úplně rozhozená. Petře, jdi pryč, já potřebuji mluvit do kamery. Co? Ach jo, to jsou stížený podmínky, jak mám v tomhle vlogovat, ty. Ne, myslím, že ne. To je teď úplně čerství, tam je té vody docela málo. Protože máme ještě čas a měli jsme procházku krátkou, takovou teda akorátní, tak jsme se ještě zastavili na pernínském rašeliništi, který je otevřený toho chvíli. Já si myslím, že třeba tak půl roku. Je to úplně nově revitalizované rašeliniště a jsou tu udělané chodníčky, je to tam maličkatý. Je to hned u silnice, takže to můžete zastavit a je to třeba na 10 minut, ale můžete si sem vzít knížku a rozjímat tu a opalovat se a tak, je to jako krásný, takže vám to teď natočím. Tady tu křižovatku cest. Když ji dám sem, No, tak si můžu dát panáčka na to město, jo? Tady. jo. Jo, a tady Ale si ta někomu cesta- ukončila. Tak, máme tady úterý 17. listopadu, což je asi můj nejoblíbenější svátek, který mám i tendenci slavit z důvodu jak sametové revoluce, tak i z toho, že jsem údajně byla v tento den počata. Takže naši slavili po svém a chtěla jsem vám ještě něco říct. Jo, je zase krásný počasí, krásně podzimo, no úplně prostě na výlety. Kuba má ale dneska v plánu zazimovat bivak a já jsem měla v plánu udělat generální úklid našeho bytečku Větym a částečně Jetyho, ale prostě tady to počasí mě hrozně tahá se psama ven, tak ještě nevím, jak to vymyslím. A teď čekáme ještě u Bille na Kubu, který šel pro snídani, což je takový náš rituál. To je asi výhoda bydlet hned, to vlastně tamhle bydlíme, bydlet hned u obchodu. Tak je úterý večer a já jsem dnešní sváteční den prožila u nás doma, kdy jsem asi do 2 hodin dělala věci do školy, protože máme čtvrtletí, takže se uzavírají známky, dělají docházky a tak. A s těma docházkama je to taky trošku plakárna s tou online výukou. Takže jsem si v tom dneska dělala celý dopoledne pořádek, ještě jsem si připravovala nějaké věci na online výuku. A pak jsem vlastně asi půl hoďky relaxovala, protože mě to zmohlo, takže jsem koukala na nějaký videa na YouTube. Chtěla jsem usnout, to se mi nepovedlo, ale pak jsem uklízela, dělala jsem takový vánoční už úklid našeho bytečku Větym a asi si dám celkově uklízecí týden. Chci uklidit
pořádně společenku, chci uklidit pár pokojů, abych je mohla nafotit, natočit a nabídnout k pronájmu, což je taková věc, kterou bych vám tu mohla rovnou říct. Díky současné situaci, kdy nemůžeme ubytovávat a vypadá to, že asi ještě nějakou dobu ubytovávat nebudeme moc, nebo že to stejně nebude úplně horký s návštěvností, tak jsem se rozhodla, že zkusím pronajímat pokoje dlouhodobě a respektive, že pronajmu pokoje na zimní sezónu. Takže když byste chtěli mít svůj pokojík na horách a jezdit na víkendy sem za zimou, nebo třeba na týdny, nebo tu mít home office a tak to bude umožněno. V dohledné době dám veškerý info na Instagram, na Facebook a tak dále. Takže to chci udělat v následujících dnech a pak nám chci uklidit ještě byt, co máme s Kubou. Udělat tam taky předvánoční úklid, dát tam nějaký světýlka a tak. Nějak se těším na Vánoce. A pak potřebuji dělat hrozně moc vlčích záležitostí a zároveň mám hroznou chuť upít nějaký cukroví, tak toho je plánu hodně a nějak s tomu musím se skládat. Nicméně už mi je fakt dobře, už nejsem ani tolik unavená, takže snad už budu fakt nějak jak je to slovo? No, prostě víc aktivní. Tak, máme tady středu. My jsme šli vyvenčit pejsky, rovnou jsme si zašli tady do naší místní vejprcké pekárny, která je kousíček od jeho koupit si nějakou dobrou sladkou snídani. Mají tu úplně výborný větrníky obrovský. Takže když byste přijeli do Etyho, tak doporučuji se mít na větrník. A je zase úplně nádherný počasí. A já jsem zase měla v plánu, že po dopolední online výuce udělám generální úklid společenské místnosti. A já budu muset jít zase asi na chvíli ven, nebo já nevím. A ještě jsem vám vlastně vůbec neukázala, že Yeti už má téměř všechny okna úplně nový. Tamhle jenom nahoře chybí jedno, ale tam je půda, takže tam to nějak nespěchá, ale každý pokojík má své nový okénko a to musíte všichni vidět na vlastní oči. Tak, teď se sakra. Že jo? Ano, prosím. A kdo je dělal ty okna? Já Petr. Já a Petr. Petr z Bubily nám přijel pomoc. No a je to krásný. Pak někdy střechu, pak někdy fasádu. A pak můžeme umřít. Tak, máme tady čtvrtek ráno, já mám zase před online výukou, ze který vám určitě zase nic nenatočím, protože na to prostě zapomenu. Kubíček šel zase pro snídaní do pekárny, já jdu s pejskama jenom za Belu, protože to nestíhám, protože ačkoliv jsem si nastavila budíka na brzo, abych se zase namalovala a tak budík nezbudil mě, ale zbudil Kubu, takže Kuba nestal úplně s dobrou náladou. Ale to se spraví. Jinak je zase hezký počasí do prčic. Já jsem včera teda ale uklízela, jak jsem řekla, ale byla jsem stejně na procházce ještě se Zuzkou a s Nelou, se psama na chvíli. A ještě včera večer, Kuba, když přijel z práce, tak montoval postýlku. Ne, že by to bylo na spadnutí, je na ještě dost času, ale já mám nějakou takovou potřebu, aby to bylo všechno co nejdřív připravený, nebo co nejdřív, prostě nějak jako s předstihem, aby na pejsky to nebylo hodně šoků najednou a aby si prostě na tady ty nové věci jako zvykali postupně a měli to jako v pohodě věc, aby věděli, že tam nemají líst a strkat čumák a tedy. A teď mi zmizel Karel. Už ho vidím. takže tak. Okna jsou umytý. Mohla jsem je mít jenom zevnitř, protože zvenku je umyla
tatínek, takže předvánoční, předadventní mytí oken je za námi, utřený prach, takový malej generální předvánoční úklid je společenky je za náma. No a já jsem dala okna a Kuba tady dělá okýnka vevnitř. Jsem vám ukazovala zvenku. No. Tady. Jak to dá? Co? Šikovnej. Tak, mám už za sebou poradu pedagogickou. Teď jsem šla s pejskama jenom je vyvenčit, udělat oběd, ale teď už jako fakt docela chumelí. A já jsem hroznou radost, i když je jasný, že to nevydrží nebo vůbec to nepadá na zem. Ale i tak je to super. No Kilíku. Ještě snídani, pověsím závěsy a záclony, co mi naše vyprali do Yetiho. Takže to tam bude teď krásně vonět ve společence. Sice jen nám, ale co už. Aspoň tam budeme mít prostě hezky. Plastic buckets and hopeful faces, padded stools and a couple glasses, one for liquor, one for ashes. It's nickel slots and blackjack tables, saggy jeans and phony sables, sirens whine as the nickels fall, pull again, bet it all. Drop a dollar, drop a dime. You're an urban 49er, sweet civilian silver miner, and I'm the eye that sees it all from behind the disco ball. Fortune is a fickle mistress, but Jesus Christ, you can't complain. $100 in your pocket, lucky is your middle name. Dealer boys in blue and black, dealer girls with ample racks. Aces high and the deck is stacked. See your swagger, see your laugh, dropping dollars, dropping dimes. No such thing as closing time. Double down and live the dream. Pretty ladies, Jimmy Lee. You're an urban 49er, sweet civilian silver miner. Mine's the eye that sees it all from behind the mirrored wall. Už máme Betlehem. Teda
Máme tady neděli. My jsme vyrazili monitorovat, je úplně krásný počasí a i trošku sněhu. Takže je to úplně skvělý. Zase jsme si dali cíl s občerstvením na Červených jámách. A bohužel nemáme žádný nález, ačkoliv se mi v noci dneska přímo o téhle pohousce zdálo, takže jsme šli přesně tu cestu, o který se zdálo v noci. A našla jsem na ní 3 krásné vlčí bobky, tak jsme zatím nenašli nic. A teď už se vracíme k autu. A pak jedeme domů, no a vyzvedávám mamku a jedeme na takovou hurá akci, která byla spunktovaná dneska, ale já jsem se tu už o ní zmiňovala, že jsem tak nějak hledala možnosti, jak nějak vydělávat v době, kdy to nejde moc jety, protože za námi nikdo nemůže. A tady ten nápad jsem přidala mamce a mamka se pro něj natkla, a respektive na to potřebuje nějaký nástroje. A ona si vzpomněla, že si všimla, že v nějaký facebookové skupině, kde ona je někdo prodával jako z druhé ruky, tak to dohledala, zjistila, že to jde, že to paní prodává v super stavu, půl roku starý, že nám nabízí i zaškolení a že to vyměňuje jenom prostě za lepší stroje. Takže jsme se domluvili, že se proto rovnou dneska zajedeme, takže se to děje hrozně rychle. Ale já ještě k tomu nebudu nic říkat, protože nevím, jestli to vlastně bude fungovat a jestli to klapne nakonec. No. Nicméně ta částka pro tu prvotní investici není nakonec tak vysoká, abych to musela jako dlouho zvažovat. Prostě to jdeme zkusit. A dost pravděpodobně se o tom dozvíte v dalším vlogu. Tak, jsme se s mamkou právě vrátili, pořídili jsme to, pro co jsme jeli, tak jsme to nakonec teda opravdu přivezli. Takže mě následující týden asi čeká krom úklid větym, tak pokoju, tak i práce kolem tady toho, protože to chci samozřejmě co nejdřív vyzkoušet a eventuálně spustit. A tadyhle to je konec vlogu, je neděle večer, já to jdu teď stříhat, takže pokud jste dokoukali až sem, tak děkuju. A pokud chcete vidět další krušnohorský vlogy, to, jak mi roste břicho a co vymýšlíme a tak, jak větým, tak teď momentálně s tím takovým novým menším projektem, tak mě nezapomeňte odebírat a případně dejte like tomuhle videu. Tak jo, tak se mějte krásně, mějte krásný týden.